Jdu Bandit Dragons, kdy u další videa, tady to video je ze hry Counter-Strike Global Offensive. A je to moje první hra na 16:9. Což je jako fakt velice matoucí, protože jsem byl zvyklý hrát celou dobu 4:3. Ale řekl jsem si, že přece jenom rok 2016. S tím, že nejsem žádný pro gamer, který by potřeboval nějaký extra prostě výhody nebo něco. A takhle se mi to líbí víc. A hlavně do těch videí to bude vypadat mnohem líp. Stejně to renderuju na Full HD, tak prostě jakože mít to ve 4:3 je nesmysl. A toto je začátek série, která se bude jmenovat Road to Global, což upřímně řečeno bude možná nekonečná série, protože tam nikdy nedostanu. Ale jde čistě o to, že se pokusím dostat na globál rank, teď budu mít víc času, takže jste si i všimli, že zase natáčím, takže jsou ale fallouty profesionální. Takže by to bylo možný. Předtím to možný nebylo, protože jsem nehrál vůbec. Každopádně možná budu natáčet všechny hry, možná jenom nějaký. Uvidím, to určitě napište do komentářů, jestli chcete úplně jakoby každou hru zdokumentovat, není asi úplně problém. Zase tolik jich nehraju a nevím, kolik bude potřeba jakoby na to, abych se dostal na globála. Možná třeba 1000 jako přesa nebudu moc dostat. To je za pěkně těch 16:9. Mimochodem mám stejně všechno na low. Není to z důvodu, že mi to nestíhal počítač, ale je to z důvodu, že už jsem na to zvyklej a i se mi to víc líbí, taky ostřejší, žádný rozmazání nikde a tak. A co dál no? Mimochodem FPS kam úplně stejný jako na 4:3, protože mám jakoby počítač CPU limited, což se znamená, že mi to omezuje procesor na grafárna, takže ono to vůbec nehne mít s FPS kam, což je docela joke, ale tak nedělám nic. A tady ta hra bude úplně strašná, protože fakt takhle nejsem zvyklý hrát, mám za play voice. Voice shit. Jo. Hello. OK, mluvím anglicky, pozor. A je to v ripu. Každopádně uvidíme, no, jestli se dostanu někde to. Budu určitě vystřívat, když jsem mrtvý, budu vystřívat a budu nějak se střívat a prostě pokusím se dostat na globála a jestli se někdy dostanu na globála, tak tím prostě ta série skončí a budu mít třeba nějakou hru prostě. Nevím, se, že musím třeba nějaký smurf na Silver jedničce a pojedu znova, nevím. Každopádně, ještě abych se dostal k ranku. Měl jsem rank Supreme, na globálu jsem v životě nebyl. Na ten Supreme jsem se dostal poměrně jakože bez větších problémů. Nějakým stylem a šlo čistě o to, že jsem prostě trošku hrál a to prostě nějak šlo. Ale fakt jsem venka. A nech to říct, no, potom jsem to vykašlal, přestal jsem hrát. A tak mi to vzalo rank, teď jsem zahrál, tak jsem měl nějaký prostě nesmyslný. Jsem zahrál pár her, 3-4 hry, možná 5. A dalo mi to Eagle, takže prostě jsem si řekl, že prostě to už je takový asi ten rank, který prostě budu muset začít se víc snažit. A co si koupím vůbec? Umpa lumpa? A prostě tak no, takže jsem si řekl, že bych tomu zkusil to globál. Mimochodem fakt je to moje první hra na 16:9 po asi 2 letech. Takže jestli něco, tak už jsem něco trefil, jo. Ale jestli prostě začnu také hrát dobře, tak jako budu litovat, že jsem celou dobu hrál. Ne, to je přesně ono. No, mám jakoby, ono, Sensku mám stejnou, ale je trošku jiný MJO, jestli znáte. Jakoby, když hrajete 4:3, tak si musíte trochu upravit shit. Si musíte trochu poupravit to, jak jakoby vám myš reaguje na to jezdit nahoru dolů a do stran. A potom, jako mám to trošku změní Sensku, jako minimálně, ale je to znát. Každá troška je znát, takže asi tak. A mi přijde, že docela jakoby vidím mnohem víc věcí takhle na tom 16:9. Že to není jako tak rozmazaný, takže na tu dálku toho vidím trošku víc. Nic, prefire. Prefire 2. Shit, on byl tady, ok. Ok, tady korunku se asi namutuju. Vůbec stejně nevím, co říká. Já English please, pozor, jestli ho se můžu odmutovat. Ještě asi nemusím nakupovat, co hádám. Ok, tak se asi mutnu. Co je to idiot? Nevadí. Každopádně jenom to asi lívnul, nevím vůbec kdy. Ale asi první kolo tady ještě byl, protože tady ten má jenom jednu smrt, ten bot. Tak dík. Tak já ti moc děkuju, kámo, dobrý flash.
Haha. Nazdar. Ten flash na tom Bčku bych velmi zastřelil, tohle to nejraší. Nazdar. Hej, začínám litovat to, že jsem kdy hrál prostě 4 ku 3. Při 16 ku 9 jsem očividně talentovaný. Ještě jsem si krásně sejpnul AKčko. Kolik mám? 7-1-0. Pozor, pozor. To zní jako, že docela je dávám. To prostě už voní globálem pomalu. No spíš ne, ale tak. Co není může být? Kdo to ještě mluvil? Já si to klidně pomutuju všecko, jako mi to nějak jako nedělá. Ne, oddechový čas, ne. Tak jsem si oddechnul sám. Tak jsem to vystřihl, tam jsem to nezapomněl, jak je to fakt shit. A už zase hrajem. Oh shit, Blazer mu dá v průskoku. Počkáme si. Shit. Co, co? Podle jsem si fakt říkal, ale no. Kolo jsme prohráli docela strašným způsobem. Víš, já se za stolik ne, prostě přežil jeden a nedal to. Každopádně beru Vipo. Oprý Vipo na 16.9 a Vipo úplně zbožňuju, prostě od Source jsem hrál jenom Vipo. Od roku 2005. Prostě Vipo nejlepší. OK, jeden půjde zpátky, že jo? Nepůjdou 3 na B. Freebie. Doufám, že to nepochopí, jako, že to je volný to Bčko jako free. Mám doufat. Nic. O, tady to je krásný, jak mám... Shit. Jak mám tu. Tu, ten scope v tom VIPu mám menší, takže vidím víc. To se mi líbí. Nezabil jsem ho, že ne? Bohužel. Někdo mi do toho vleze, nevleze? What the fuck? Co to jako mělo být tohleto? Jsem tak hrozně čekal tady to, a ještě že jsem tam, bohužel jsem to mysnul, ale no. Špatňáctví prostě je... A já mám hlavně jakoby, nebudu se vymluvat to, že 16 je vítě úplně jiný. Ale každopádně, pamatujte si, že 16 je vítě úplně jiný. Ne, tak je to první hra na 16 vítě, už jsem to říkal asi 8krát. Takže asi neočekávám nějaký úplně super výkony. What the fuck, ale tohle už mi fakt štve. Tohle nikdo neviděl, tohle nikdo neviděl. To byl hrozný bullshit, co jsem to tam udělal. Chápu, jak se jim mohl povést tak hrozně zkazit, ale OK. Asi prostě jsem na to dobrý. No. Nic moc náboj, takže beru Deagle asi. Vestu helmu. Musím něco ustřelit. Uvidíme, uvidíte i moje dobrý momenty, i moje špatný momenty, momentálně jsem měl v začátku docela dobrý. Teď se to už trošku ukazí. To je úplně něco jiného. Fakt si zkuste někdo hrát prostě třeba prostě dobu na 4 ku 3. Já jsem hrál 1024768. Tady to je tak úplně, nevím, několika násobně prostě větší. Yes. Jeste, že jsem ustřelil. Ha. Smůla no, blbý no. Mrzí mě to no. Nevím, asi hrát to Vipo? Asi jo, vidíte, vidíte. Co myslíte, myslíte, že to nadám? Já si to nemyslím. Úplně nezvyk v tom menu, jak to bylo menší, tak jsem jezdil hrozně rychle tou myší. Já jsem jezdil hrozně pomalinku, takže se vždycky bojím, že koupím něco jiného. Nechám tam ročit toho týpka samotného. Ať tam nemůžu místo něj. Rip. Ježišmarja.
tam nakoupil prostě tyjo 80 000 granátů, jenom aby mě tady jako štval. Dobrý. Já tomu jako nejdu sám na to Bčko, kámo. Se jako omlouvám, ale takhle to nefunguje u mě. Ne! Ježíš, co to je za timing? Okej, takže týpek prohrál klač. Bylo to takový jakože těsný, mohl to plentnout, vykašlal se na to, šel ho hanti, takže... Okej. Možná se taky mutnul přesně taky rusák. A tady ten asi taky vypadá jako rusák. Takže budeme mít takový tichý tým trošku. Ale zase se tam budu soustředit víc na to, co dělám. Yes. Ne. Ne, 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 ne. Ach jo. Takže kolo jsme vyhráli, i když by byl docela fakt divný baj. Beru se AKčko, máme tady dvě vipa, tuším. Jo. A je ten týpek asi ani nějak kupuje zbraň nebo co? WTF. Jo, dobrý. A máme tady teda ještě naději, že to úplně neposerem. Začátek byl fakt dobrý, bohužel jakoby se začal kazit. No mi jdu vypo, okej. Okay. Já budu kryt třeba katy. On vždycky všechno vyhází úplně zbytečně ten týpek na tom Bčku, to je prostě nějaký blázen. No to mi říkají, že vás tam vykliká fakt se venkou. Tubi. Tady by mě úplně nemusel čekat. Ale očividně čeká. Tohle jsem trochu pokazil, každopádně my jsme potom ani neměli čas na to. Jakoby ten týpek, to jako docela, no zahrál to špatně, ale jakoby neměl ani čas, takže nevím, co to jako vymýšlel. What the fuck, já nechci týho tak kámo, nikla kámo. Ale můžeme to ještě za CDčka jako otočit. Já nevím už, já už prostě nevím, proč vždycky toho burna někde, já prostě čapnu. OK, takže doufám, že nedochytnu někde toho zapalovače burna. Jako ne, že to je zapalovač jako, ale jako prostě, že zapaluje lidi. Prostě vždycky někde narazím, chcípnu úplně strašně. Tamto jsem fail, tam jdu jednou, ale jako tady to vtf. Jsem si to jako zaběhnu, počkám si na něj, on vyběhne a on mě prostě přefulou tě přes rok, to jsem jako absolutně nějak neočekával. Tím žijem. Opcar. Jsou tam dva, ježišmarjo. OK, takže nesmyslný baj jsme opět vyhráli. Nějakýho důvodu. Jdeme tomu. Mohl to říct třeba o 5 sekund dřív, nebo něco, on to háze tomu druhému. OK, už jsem myslel, že to hází mě. Zrovna, když jsem si nakoupil AKáčku, to by bylo jako za trest tady to. Mě tam díkuje tě s matem pořádně. Zkusíme rozjet nějaký play, no, jako zatím to nejpadá. Yes, dobře on. Měl asi jenom díkla, takže mají asi jenom pistole, takže to zkusíme nějak prostě postřílet strašlivě. Aspoň, že tak, už jsem se žil netrefím dneska. Co, kde? Pod plentem. No, okej. Okay. Teď to šlo a teďkon začne takovej ten real test prostě, kdy už oni budou mít nákup.
Což je shit. Ale to nějak půjde snad. Jakože nepřijdou mi dobrý ty proti nám, rozhodně ne. Jen prostě já mám docela blbý timing. A jako zahrál jsem dvě věci to špatně, takže to je čistě moje chyba. RIP. Ale jakože to, ale nemyslím, že jsou nějak dobrý ty proti nám, ne? Třeba jakože tohle. What the fuck? Ne! No tak to nechceš, tohle ne, tohle se nestalo. Kolo jsme zaplať pánu vyhráli. Ne úplně mojí vinou, i když jako někoho jsem tam druhé sundal na tomto. Mám nejvíc killů, ale oni jsou přejemou tam ty šupáci plenterský. Ale jakože trochu jsem pomohl, ale úplně jsem to nevyhrál to kolo, no. Ale tak aspoň jsme to vyhráli. Neříkám, že si zasloužím globála nebo něco podobného, jakože vůbec. Jenom prostě myslím, že je to taková víc dlouhodobá challenge. Že teď dělám nějaký ty challenge. A ty si srandu, zase vás tady poklikám. Ne, na schodech, na schodech. One short. OK. Takže kolo v ripu. Nevím co dělat, beru D-glasy. A nechápu prostě ten mate in Dublin, on prostě má takový dobrý timing, nebo nevím co. Že normálně oni prostě vždycky vyndá 2-3 prostě pistolí. To je strašlivý. Tak tohle ne. Tak tohle prostě ne. Nevím, jestli vůbec uteču. Očividně jo. Musím podat nějakou tu zbraň na ten mid. To je byla někde, že jo? To je ale hnusný redline tady to sakra. To mi připomíná ty doby, co jsem sázel skiny, tyjo. Tisíce dolarů v tom. Nic z toho teďkon. Hodím ještě jeden, ale musím ten molotov. Hodím ho do plentu. Snad se trefím. Mám jako hodně málo životu, je tam úplně nechce jako vybíhat. Dobrý flash, kámo. Ježišmarja, made in Dubai, prostě týpek, co prostě vždycky od někaď vyběhne a všechny asundá. To je takový týpek, tyjo, to je strašný. OK, takže zatím 16-11, nic moc, ale čekal jsem to horší. Nevím vůbec kam půjdu. I go middle. Nevím vůbec, co mě slyší, vlastně jsem si je bloknul, ale tak ze slušnosti jsem to pověděl, že jo. Nic. Koukám tady takhle jenom tak trošku. On prostě skočí a trefí mě v tom skoku. Ne, co to bylo, co to bylo? Ne. Nepotřebuji. I don't need to. Ale what the fuck, ten týpek, co mi skočil na hlavu, že mě nesundal. What the fuck. Tohle byla kvalitní akce. Hodně kvalitní akce. Něco vzít. Asi Umpa Lumpa, prostě mám rád Umpa Lumpa. Vzal jsem si defusky, kdyby náhodou nějaký podvod někde. Nic, nic. OK. Ano tak, snad to jako nám nepletnou, ne? No to si já ty srandu.
taky aspoň vystřílíme, ne? Pořádně. Jsem jeden proti třem, ok. Ne. Ach jo, proč prostě... Prostě nebylo jich víc na tom Bčku. Já budu smutnej. Já z toho nebudu mě smutnej. Když oni nemají na nákup, takže já, co si já koupím? Já si koupím tak možná jako Deagla. A necháme to prostě to, ale to je škoda, prostě to kolo bylo úplně zadarmo, prostě kdyby tam bylo víc prostě. Sníma na Bčko. Jen tak kouknu Deaglem. Ah, škoda. Dobře, jediný kill jsem dal já, tam to kolo. Už to začíná vypadat jakože lehce bledě. Jakože lehce bledě, takže si jen provipu a jdem to prostě vystřílet. Už není jiná cesta, není cesty zpět. Není snadné cesty, co ještě za citáty o cestách. Fakt, že to je ten týpek, jako co to je? Me to be, ok. Ten týpek anglický je dobrý, ty. On to kde tak hrozně na hovno ten žlutej, že prostě já prostě radši půjdu sem. Počkej, já mu to poseru, já tam hodím díkovi. Protože tam ta pozice je fakt úplně k ničemu. Byl jsi přes long? Už mě tady nebudu čekat. Co? Nic. Pořešeno. Škoda, že jsem to netrefil na tu první. Ale tak moc zajímavý, to nebyl žádný super kill, když jsem ho předtím viděl, ale... Prostě cokoliv přes... Zeď, lomeno bednu, lomeno nějaká děura, tak potěší vždycky, že jo, známe. Známe všichni. Nevím, proč jako ode mě bude chtít drop, když já nemám ani korunu. Ale jo, on mu dá, hodná korunka, tyjo. To je to rusák, který neumí mluvit normálně, ale je to korunka. Má 24 kg a ten typ už má 17 a je přede mnou. OK. Ježišumar, já ho tak nesnáším. Kdo to je? To je ten první, no, ještě. Dobrý flash, jestli to byl toho našeho. A dobrý jich, okej. Mám zkusit nějaký ty smokebangy, co? Ne! What the f... Já jsem vůbec si nevšiml, že tam ten můj umřel. Ach jo, to je prostě nepozornost. Týpkovi se nepodařilo ani savenout, takže velká paráda. Nevím no, nevím, jestli to vyhrajem. Začínáme čím dál víc připadat, že jakože vůbec, ale... Jako snažím se zabíjet furt, když samozřejmě jako CSko není jenom o zabíjení, ale... Pomáhá to vyhrávat, nějakým stylem. Zkusit strašnou to, tady byste se ptali, proč jdu jako z ničeho nic náha. Tak myslím, že tady to jako i plánuju jako rush. Ne. Jsem načasoval úplně nejhůř, úplně nejhůř. Takže dostali jsme asi dva jumpshoty, nebo tři. Teď jsem si omlem koupil dokonce Zeus. Jakože nevím no. Úplně tady ta hra není úplně vyvedená. A jestli se hodí jako první Road to Global, nevím, protože to bude prohra.
To umřeš taky, jdeš tam umřít taky, co? Ale říkal jsem, že jakoby... Co můžu, budu dávat jakože možná všechny hry, takže možná i něco prohraju, takže asi tak. Ok, další kolo, asi nemusím ani komentovat, jak to dopadlo, všichni víme. Beru si skauta a jdu to vyhrát, nečekaně, dám nějaký MLG play strašlivý. Uvidíte, snad uvidíte. Tohle, kdyby jsem to trefil tu díru, ty. Dobrý. Kde kdo je? Nevidím nic. Neříkejte, že vyhrajeme kolo. Já to nechci zakřiknout, ale prostě vidím neuvěřitelné. Jde tam všichni podem, hrozně umřem. Ne, ho myslím. Dobrý, chci to vypo. Je to moje vypo. Yes. A teď to jenom prodržet prostě, neprohrát. Pohoda. Jakože, jsem jenom tři kola za CTčka. OK, to není úplně moc, ale mám nejvíc skillů na serveru, což nechápu, takže... Očividně prostě 16 k 9 skill, když jako, myslím, že mi to moc nejde, ale jako pár ústřelů tam bylo, nebudeme se lhát. A nic je to za nesmysl, nějaký bug zase, nebo co to je. Pěkně. Já radši mám jako odzumováno, abych viděl, kdyby tady někdo vyběh nějaký špatně. Třeba tady ten. Middle to be. Mid to be. Ne, last be. Takže přijď mi řečeno, já ho dokonce hitnul toho jednoho, takže jsem to nezahrál úplně nejhůř, úplně nejlíp určitě ne, ale každopádně hitnul jsem ho, takže kdybych to hitnul víc, tak jsem ho aspoň zabil. Chápu, nebyl dobrý play tam zalézt s ním, ale to tak prostě je. To jsem to smouknul nejlíp, to si myslím, že jsem zase měl mít radost momentálně. Půjde se mi jenom nepůjde. Ježišmarja zase. What the fuck, co mi to stvotu? Ok, takže měli jsme vyhraný kolo, docela jako v pohodě. A najednou tenhle týpek, nemůžu přečíst jeho nick, vypadá to jako Nicer. Jestli to někdo přečte jako, nepřečte někdo, jestli umíte azbuku, prostě jestli je to Nicer nebo co to je. Každopádně prostě udělal to, že prostě úplně se vždycky otočil k ním nějak. My vyběhli na Bčko, on vyběh z Bčka pryč, pak se k tam vrátil, tak dostal hrek, tak vyběh na mid. Tam zase prostě se začal přebíjet, on tam byl další týpek, takže prostě úplně to posral hrozně. A nedá se nic dělat, no. Já jsem to taky posral, jakože jsem nečekal, co, a ještě jeden týpek dostal, jak tím takovým úplně stejně jako já, takže. Jakože očividně je to nějaký globální týpek. Tak to jsem moc neponinžoval. Takže, upřímně řečeno, vypadá to jako poslední kolo, ale my to tak jen tak nenecháme. Mám Deagle, Blazer má Deagle, Nitzer má Perevade, Korunkáš si radši nekupuje nic a se si tam stahuje nějaký ruský lidový písničky a nevím co ještě, ale prostě... Doufám, že už není Avka. Blazer je v ripu, pohodě, ještě jsme čtyři, to se jako furt dá, teď umřu já, že jo? Vůbec jsem to nepředpokládal, že tady vyběhne. Ironie samozřejmě. Pořád žiju já. Pořád to není. Já jsem chtěl říct, jako it's not over, ale tak pořád to není přes, jak byl bo zříct.
Nechám ho plant, ne? Fucking clutch master, vůbec nevím jak. Dobře, možná vím jak, protože jsem to potepoval úplně na frajera. Fuh. Ještě, že měl vypot, jo. Oh, ok, 9 HP. Pohoda. Byl jsem lucky, co mu na to napíšem. Lomeno, yes. Satovi je dobrý, tyjo. Mluví anglicky jediný z nich. Umí takhle psát nesmysly do chatu, absolutní trash talk. To je správný týpek prostě. A zrovna umřel. A umřel další, Nitzer. Rip Dreams. Nebo co tady jde? Yes, já mu budu pomoct na ten short. OK, oheň nepálí, ale jsem to hodil špatně, no. Uvidíme, co dostaneme za drop. Co to je? Counter, je to dobrý? Je to dobrý? Mám to vsadit vyhrát Dragon Lore? Tak podle marketu to stojí 1,61 eura, to je docela asi nejlepší Mac, co jsem kdy měl. Takže já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalších videí, určitě pište, jestli vám natáčet všechny nebo prostě jenom ty nějaký zajímavější. A mějte se, takže čau čau.